Tamhle opřenej. My se na tebou propadne! Ale to lame, jak měl včera na kalhot. To by bylo, vej, jim to hodit, a ty záhnou, ty budu. To je ano! Ne, Terku. Rukama, pánové, rukama! Jen doufám, že to fotím, protože... Jsme si to naložili, chodíte, to bylo velká pána. Proč jsi žral si a ty říčky? Chodí to v řetězu. A kdo říkal, že vás vytáhnem? A tak můžete, co chcete. Běž po to. Které to ty na to vůbec nešlapte? Tady už na to nešlapte. Bacha, řetěz! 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 To bude? Tak jiným, dobrý, já to nenesu.